Park v okolí Poděbradské lázeňské kolonády sváděl k mnoha radostem. Prosluněnou letní sobotu si tady užívali nejen děti, brouzdaliště kolem pergoly bylo plné. Dospělí dávali přednost posezení ve stínu nebo příjemné procházce po kolonádě. V sobotu 28. července tady však byla ještě jedna nabídka navíc. Přehlídka swingu a jazzu. Její první ročník připravilo Poděbradské městské kulturní centrum a název, jak jinak, Swing Time in Poděbrady. Po swingovém vláčku na kolonádě vystoupila pražská swingová kapela Tři neděle potom. Swing je u nás spojován se jmény R.A. Dvorský, Karel Vlach nebo Ondřej Havelka. V Poděbradech by chtěli na tradice navázat a první ročník přehlídky by neměl být poslední. Přesto původně plánovaný letošní program byl podstatně bohatší. Plánovali jsme velkolepý třídenní festivály se zahraniční účastí. Nakonec se nám ale nepodařilo sehnat dostatek finančních prostředků, takže teďka je to vlastně celé pouze v režii města Poděbrady. A tak jsme to museli malinko pokrátit ten program, ale myslím si, že tak to je zajímavá pestrá nabídka, kde si každý přijde na své. Krátce popolední patřilo pódium Poděbradské lázeňské kolonády Big Bandu Milana Bittnera, který přijel na přehlídku z Loun. Lubka Pešková, děkujem. Do Poděbrad na Swing Time dorazil i královéhradecký JH Big Band, nedávný vítěz Mezinárodního hudebního festivalu v České Kamenici. JH je pochopitelně kapelník, Jiří Hasal. Letos jsme se to poprvé vyzkoušeli, nebo tady ještě zkoušíme. Za mnou je slyšet, že právě festival probíhá. Diváci chodí, hudba je baví, takže myslím, že to je jasný argument pro to, abychom to zopakovali v příštím roce.